První pětice růžových bicyklů je příznivcům sdílení jízdních kol už v Hradci Králové k dispozici. Stačí se jen prostřednictvím SMS nebo mobilní aplikace zaregistrovat a zaplatit poplatek. Například měsíční poplatek činí 150 korun, sezónní pak 700 korun. Celkový počet uživatelů, kterého bychom chtěli dosáhnout v celé republice ke konci tohoto roku, je 3000. A určitě Hradec, Pardubice budou patřit k těm menším městům, stejně jako Olomouc, ale doufáme, že překročíme minimálně tu 50. Provozovatelé uvítají i kola od dárců. Ve chvíli, kdy vám leží doma staré kolo, které nepoužíváte, ať už ve sklepě nebo na půdě, tak my budeme určitě rádi, ať už je v jakémkoliv stavu, a když nám ho věnujete do tohoto projektu, my ho za pomoci našich servismenů a spřáteleného servisu opravíme, dáme dokupy tak, aby bylo plně funkční, natřeme ho na růžovo, vybavíme ho košíkem, kterým jsou vybaveny všechna naše kola, a dáme do ulic, takže bude možné ho dál využívat. Na provoz růžových kol přispěl i hradecký magistrát, a to 60 000 korunami. Do budoucna by měl být projekt Rekola finančně soběstačný.